Dobrý den, jmenuji se Adam Peška, jsem z Novográdové Bělé a jsem reprezentantem České republiky v boči. Mým snem je dostat se na paralympiádu do Tokia. Prohrádku se na 25. června konala charitativní akce Běh pro Adama. Žáci obou místních základních škol spolu s účastníky z řad veřejnosti si sehnali sponzory, kteří jim slíbali určitou finanční částku za každé absolvované kolo o délce 1 km. Cílem bylo získat finance pro Adama Pešku. Ten se i přes onemocnění svalovou dystrofií stal úspěšným reprezentantem České republiky v boče, sportu pro lidi s nejtěžším handicapem. Adamovým snem je zúčastnit se příští rok paralympiády v Tokiu. Účast na kvalifikačních turnajích je však velmi nákladná a bez pomoci veřejnosti by splnění snu nebylo možné. Více než 200 účastníků borohrádeckého běhu dokázalo pro Adama získat přes 50 000 korun. Uběhl jsem 9 koleček, běželo se mi dobře, ale to poslední 9. už jsem byl docela vyřízený. Běžel jsem to, abych pomohl Adamovi, protože je to obdivuhodný, jak se nevzdává a jak dělá to, co ho baví. Jsem moc ráda, že někdo udělal pro Adama takovou věc, jakože pro něj běh pořádal. Adam je taky moc rád, moc si toho váží a všechny děti i všechny dospělí, kteří tenhle běh běželi, organizovali a vůbec se jakkoliv podíleli na jeho přípravě, tak si zaslouží můj velký obdiv i obdiv celé naší rodiny, protože přestože ty děti jsou takhle malí, mladí, tak dokážou něco udělat pro druhýho a úžasná je i škola, která je k tomu vede. Takže moc děkujeme všem i za Adama. Jsem ráda, že jsem mohla Adamovi pomoct. Moc mu fandím a držím mu palce, aby se dostal na paralympiádu. Mně se běhalo dobře a běhala jsem s kamarádkou a hodně mě to s ní bavilo. Běhala se mi dobře a přeju mu, ať se mu splní ten sen. Jsem rád, že jsem se mohl zúčastnit běhu pro Adama a se svojí třídou jsme udělali plakát, na který se celá škola podepsala. Na Adamovi se mi líbí, že i přes jeho handicap dokázal vystudovat gympl a taky skvěle reprezentuje naši Českou republiku. Jsem ráda, že jsem si vyzkoušela boču, je to zajímavý sport a obdivuju Adama a ostatní, jak když se můžou trefovat tak blízko. Tak já mám z dnešní akce obrovskou radost a myslím si, že to byla perfektní skvělá tečka za letošním školním projektem Dobroskutkuj. Potěšilo mě, že při tomhletom krásném počasí, které je krásné na koupání a na dovolenou, ale určitě ne na běh, se charitativní akce zúčastnilo takové množství dětí, jak z naší školy, tak z církevní základní školy. Bylo to skvělé. Moc bych chtěl poděkovat lidem, kteří mi pomáhají splnit si můj sen. Více informací o Adamovi a o tom, jak mu můžete pomoci, nalezete na stránce www.adampeska.cz. Pro Českou televizi z Borohrádku Kristýna Svobodová. Dobrý den, moc bych chtěl poděkovat všem, kteří mě podporují. Moc mi to pomáhá. A ještě bych se chtěl podělit o dobrou zprávu, že díky bodům ve světovém žebříčku se mi podařilo kvalifikovat se na paralympiádu do Tokia. Ještě jednou moc děkuju. S Adamem jsme moc rádi, že jsme se mohli přijet podívat a pozdravit všechny do základní školy v Borohrádku, která nám tak pomohla. Děti Adama úžasně uvítali, dostali jsme obrázky, dostali jsme dárky a určitě Adamovi potleskem vyjádřili podporu a to, že mu fanděj. Takže jsme moc rádi, že jsme tady byli a ještě jednou všem moc děkujeme a jsme rádi, že jsme lidi ze základní školy v Borohrádku poznali.
Pravděpodobně o jeden z nejsilnějších příběhů celých paralympijských her se postaral český těžce handicapovaný bočista Adam Peška v kategorii BC3. Ve čtvrtfinále turnaje jednotlivců si poradil s korejským obhájcem trofeje, v semifinále s vicemistrem světa z Austrálie a ve finále v tiebreaku vyřadil světovou aktuální jedničku Řeka Polychronidise. Při svém paralympijském debutu vyhrál všech 6 zápasů. Děkujeme za podporu, určitě nám pomohla. Čau. So confirmation there of our gold medal winner, champion of the Paralympics individual BC3 category, Adam Peška. Not sure many people saw this one coming, but Adam Peška from the Czech Republic becomes his country's first ever botcher Paralympic champion. And how marvelous must that be for Ivana Peškova, his mother, who is his assistant, to put a Paralympic gold medal around her son's neck and then pick up one for herself. Moments that dreams are made of. We have the new botcher, BC3, Paralympic champion, Adam Peška. From the Czech Republic, along with his mother, Ivana. And now it's time to celebrate with their national anthem. Moc vám děkuju, že jste mi pomohli splnit svůj sen.